Dokážete si lidi představit, že byste byli ten člověk, který tam nahoře rozhodujete, jestli půjdete do nebe nebo do pekla? Jsi jako ten týpek, který řekne, že ne kámo, ty jsi byl zlej, ty půjdeš do háje, ty seš hodnej, no pojď k nám. No tak dneska se tímhletím týpkem právě stanu. Dneska my lidi budeme rozhodovat, jestli třeba někoho vezmeme do nebe nebo někoho pošlu do pekla, aby se tam smažil. Jsem na to fakt reálně zvědavý, jak to reálně dopadne. Máme tady lidi dneska hru, která se jmenuje Oh God, a v podstatě o tom, že fakt jako neustále dneska budeme se rozhodovat, koho teda přijmem nebo nepřijmem. A zároveň tady máme dokonce sem tam nějaký levely, ve kterých teda si nejspíš budeme získat nějaký pekelný žetony nebo třeba nebeský žetony. A za to si budeme vylepšovat svoje vlastní nebe anebo svoje vlastní peklo. Takže se na to fakt reálně zvědavý, jak to reálně bude vypadat. Pojďme lidi už tady hned na začátek sebrat nějaký tyhle ty žetony, aby jsme teda si mohli potom hned do začátku právě něco koupit a uvidíme, jak to reálně dopadne. Nicméně teda už se mi tady teda koukám, že pěkně daří získat právě nějaký tyhle ty žetonky, takže parádička, teď vlezem do tohle portálu a OK, level je na completed, paráda. První level máme za sebou, nicméně lidi samozřejmě se ještě zapomněli na to, že byste samozřejmě mohli dát like lidi, takže pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like a prostě podpořte prostě mě v této tvorbě, pokud chcete prostě pokračování. Jinak lidi koukám, že teďko tady máme právě nějakýho Brain Amorka, který mu teda evidentně musíme dát nejdřív samozřejmě nějaký takovýhle krásný křídla a samozřejmě nějakou takovouhle svatozář, takže nádhera, hezky jsme mu to takhle krásně dali. A máme tady teda koukám, že třetí level, kdy mám Prej zapnout jakoby jako vopejkání lidí, nebo jak to mám chápat, no prostě jsme momentálně v pekle a musíme prostě přichlopit pod kotlem, jak se říká, takže čušť na to, prostě hodil jsem to kámo na 666 stupňů a vidíte to, prostě lidi se tam úplně smažej. Takže za mě jako celkem parádička, nicméně teda koukám, že už si konečně můžeme teda jako upravovat tady nějak to nebe, takže bychom se na to rovnou mohli teda mrknout. Dáme tady teda free a koupili jsme si nějakou takovouhle krásnou kašnu, takovouhle krásnou fontánku, já si myslím, že jako ideál, prostě na ten začátek, na ten krásný vstup do nebe. A dál teda budeme pokračovat potom nějak jako příště, až teda samozřejmě nabereme nějakých těch víc žetonů, takže pojďme teda dál, pojďme na další level. Lidi, vidíte, co je vtipný, hned jako máme čtvrtý level a mám těch krásně těch pekelných coinů, mám víc než těch jako hodných coinů, takže já jsem reálně zvědavý, jak toto dopadne. Nicméně teda vypadá to, že teďko lidi musíme tady setřást nějaký tyhle ty lidi, prostě sebrat jejich duše kompletně a prostě potom je asi nejspíš dovezeme právě do toho pekla a za to získáme zase krásný další coiny, když ho. Počkej, já jsem to dal přesně tak 10krát. Oh, nice! A pozor, máme tady teda level 5 teďko, takže počkej, co teďko mám dát? Jako mám kliknout tady na tohleto, získám tady nějaký coiny, čím víc klikám, tím víc dostanu víc. Oh, já jsem dostal tyhle ty nebeský coiny, jasný. OK, no, hodnotit vás teďko nebudu, sorry. A máme tady level 6, OK, a my teďko evidentně asi nejspíš budeme rozhodovat, kdo teda půjde do pekla nebo do nebe, takže já bych to viděl na to, že právě vezmeme asi nejspíš teda hasiče. Dobře, já jsem to teda poslal trošičku úplně teda jako do hajzlu, aha, tak počkej, tak to teďko, a počkej. Super, teď se mi to podařilo, takže já prostě to musím takhle jako nějak jako přímo dát na toho policajta, jasně, policajta jsme tam teda taky dali a mám to dát i tady tomu týpkovi na hlavu, jo, takže počkej, šup, mám to tam, nice, takže dali jsme kompletně všechny, nádhera a můžeme si teďko teda krásně zase upravit svoje krásné peklo. Krásně jako před tím peklem, jako na tom začátku by měla být samozřejmě taky nějaká fulzovka kašna, takže tu kašnu za free si tam krásně koupíme a můžete si všimnout, jak tady krásně máme peklo. Toho tu lávu, to je prostě super. No nicméně, ale jako na další věci bohužel teda jako zatím teda fakt jako tyhle ty coiny nemám, takže bohužel furt musíme jako jít do dalších levelů, no nevadí. Match the pins, jasně, máme to tady jako krásně teda jako dát jako pospolu, jasně, propojíme to a tím pádem jsme udělali jako nějakou liru, jo, až na to teda jako, že ta lira teda vypadala trošku jako retardovaně, jak to tam bylo přeházený. Máme si vybrat teďko tři nějaký čestky, tak si vybereme jednu, druhou, třetí. Kámo, jo, docela cool, získali jsme docela dost těch krásných jako těch žetonků, takže já myslím, že je ideál a můžeme pokračovat krásně dál. Počkej, tady mám level completed, jasně, ale teďko mám teda asi vybrat jako koho, teda hodíme teda jako do pekla, evidentně teda musím hodit jako kompletně jako všechny lidi do pekla, jako je docela vtipný, jako že tady musím hodit do pekla jako policajta, jako čumím kámo, co se sakra jako děje, prostě z nebe má všechny dáme do pekla, to je šílený.
Cross Hot Obstacles, jasně, teďko mám tady jako přijít přes nějaký tyhle ty překážky, takže úplně v pohodě, přes to přeskáčem a dostali jsme se dál, takže dobrý, jako ideál, 710, 530, jako furt máme málo. Create a planet, mám teďko vytvořit lidi planetu, ok, dáme tam teda nějakou vodu, dáme tam nějaký stromy, takže je jako nádhera, a teď samozřejmě to musíme jenom takhle nějak dát dohromady a je to hotový. Ty kráso, vytvořil jsem má zemi, ty opět úžasný. Unlock the gate Heaven Gate, což je, opět neumím mluvit. Ok, mám tam teda dát nějaký tenhle ten krásný blesk, mám tady dát nějaký měsíček a mám tady dát takovýhle takovouhle hvězdičku. Why not? Dobrý, máme to hotový. Krása, otevřela se nám krásně nebeská brána a tím pádem už můžeme pokračovat asi dál. Otevřeme si samozřejmě nějaký bedínky, prostě na random jsem tam nějaký bedínky naklikal, máme 1400 už těch žetonů, jo. Hej, tak to už bych si možná mohl něco v tom nebi teda koupit, je to teda level 11, počkej, já si teda kouknu schválně do toho nebe a pojďme teda koupit, jo kámo, hele, můžu tady dát třeba ten parčík, nádhera, můžu tady dát za 600 nějaký schody, jasně, to schody jde teda krásně nahoru a další věci teda teďko nemůžu, to až ještě tak potom. Dobře, takže co tady máme, máme teda tady jako krásně fláknout nějaký tyhle ty jako čertíky, což mi teda přijde, že to je spíš jako flákní jako takový okolo toho krtka, nebo jak se to jmenuje, vždycky takhle na pouti, nebo takhle to tam je, nebo většinou v Americe to tak bývá většinou, že jo. Nicméně teď mám teda dát nějak jako lávu, jakoby, aby jako tekla, jo, takže počkej, láva teda teče, je to v pohodě, skvělý, jasně. A teďko máme, co mám sakra udělat, jakoby... Mám přehodit tyhle ty kruhy nějak, počkej, to teda máme teda pryč, jasně, ten má teda 3, ten má, ok, dobrý, nějak jsem to teda jako udělal a jako jsou spokojený, to je hlavní, že jo. Teď tady mám level, že se mám prý asi nejspíš teda jako dostat tady jako nějaký zloděj, se mám asi nejspíš teda jako dostat k týhletý bráně, jo, a samozřejmě ještě musíme sebrat tyhle ty nějaký žetonky a dobrý, dostal jsem se dál, takže i dál. No má, ti řeknu, že za chviličku, hele, počkej, mám tam teda dát tyhle ty nějaký ďábelský křídla a za chviličku, to vidím jednoduše, musíme teda si vytvořit nějakou část teda zase v tom pekle, jo. Raise the hellfire, počkej, cože? Jestli to mám jako klikat, nebo jako čím víc budu klikat, nebo nevím, jak to mám jako reálně jako chápat, asi nejspíš jako... Čím víc budu klikat všude možně, tak prostě jako všude najednou to se to rozjede a bude to úplně víc šílený. Takže paráda, teďko jsme získali teda možnost si zase otevřít nějaký čestky, získal jsem teda samozřejmě ty pekelní žetony, takže já bych si teda mohl teďko teda vylepšit to peklo, tak pojďme si vylepšit peklo. Vidím to na to, že si vylepšíme to tak, že si dáme třeba tohleto, ok, docela pěkný, a potom teda si koupíme když tak tohleto, teda získám zase nějaký další žetony, ale to bude ještě tak asi za chvilku. Pozor, teďko máme teda asi nejspíš fláknout jako toho ďáblíka, jo, takže op, super. Boom, nazdar kámo, skvělý, a ještě jednou ho flákni, pojď, nice, dobrý, dostal jsem ho krásně na 2 hity, si myslím, že úplně jako ideál, dobrý, swipe and decide, ok lidi, jsme tady konečně u toho, kde se budeme rozhodovat, koho teda pošleme taky zase do nebe nebo do pekla, takže pojďme teda se momentáčko rozhodnout, máme tady zloděje, jo, toho dáme momentálně teda do pekla, takže kámo, jak ti mám, je takhle, nahoru nebo dolů se vám rozhodnu, jasně. Takže kámo, do pekla jdeš, jasný, hasič, je jasný, že prostě ten půjde nahoru. Tady vlastně vidíte, jako co on vlastně ve svých dobrých skutkách nebo zlejch skutkách, co on v životě udělal. Takže tady, doktorka tapuje nahoru, že jo, klasika. A teď tady máme policajta, který udělal jakoby, no, zlý věci i zároveň dobrý věci. Já nevím jako jak vy, ale... Jako je to policajt, já bych ho dal do nebe, prostě je to takový ten jako mírumilovný člověk, prostě už jen kvůli tomu, že je poda, tak bych ho dal prostě jako dal. No nicméně, teďko máme samozřejmě tady si nahrabat nějaký jako ty žetony, takže prosím, žetonky děkuju, berem žetony, máme na to 20 sekund ještě jo, nějakých, takže prostě pohodě, pojď, naházej tam ty žetony, pojď. To nám má dáme prostě úplně nejvíc, šup, naházej tam. Co nejvíc to dá, jo, prostě můžeme si nahrabat co nejvíc, takže využij toho. Ještě kousek, kámo, pojď ještě hoď je tam, dělej, půjde to, já tomu věřím, že si jich nahrabáme co nejvíc, ještě, už.
No, dobrý, žádnou reklamu si dávat nebudu, jako nebudu si prostě tady kazit den reklamama. Pojďme ačko navštívit lidi nebe, pojďme tady dát samozřejmě nějaký další upgrady, dáme si tady takovouhle krásnou sochu, já myslím, že jako nádhera, hezká soška, pak tady budu mít takovýhle kladivo, to vypadá, jak kdyby to bylo od Thora, ty kráso, za 1600, tyjo, to nemám, jako, takže to budu muset ještě jako docela šetřit. No, teďko máme teda quest, že máme eskortovat zase další duše, takže samozřejmě musíme nahrabat takhle duše. Já myslím, že jako ideál, prostě nahrabem duše a úplně v pohodě si myslím, nahrabem je nějak a potom prostě je samozřejmě zase vezmem do pekla, teda, ale nevím, teda jako celkem to jako buguje, že nemůžeme jít úplně totálně úplně do těch rohů, což mě celkem štve teda jako jo. Takže to jsme teda udělali a teď máme teda škrtnout církou, aby jsme zapálili pod kotlem, takže hop, yes, kámo, úplně nejvíc na pohodu, na první pokus jsem to zapálil, hej, nejvíc, prostě jako, hej, 22. level už jsme dali. Hele, já se schválně ještě mrknu, kolik teda potřebujeme, počkej, nějakýho stováka a můžeme kupovat věci v pekle, jo. Takže teďko teda si máme koupit nějaký jako nebeský věci, koukám za 110 si můžeme koupit takovouhle liru, takže hodíme tam teda pádio, jasně, a sakra, já jsem to podělal. Já nechci říkat, ale ono se to tak trošičku buglo, jako vidíte to sami, že já se snažím jako to tady nějak jako udělat, ale bohužel to jako nefunguje. Jinak tady mám teda nějaký klíčky, takže samozřejmě klíčky si otevřeme, to jako beru, to je jako super, dáme no thanks. Vidíte to sami, já tady mám furt stále 120 a ono to stojí 110 a on mi to nechce pustit dál, což jde na to. Lidi dobrý, já jsem tu hru vypnul a zapnul a je to v pohodě, máme to tady znova, takže dáme tam teda pádio a dáme tam desítku, takže bychom teda měli úplně v pohodě krásně koupit takovouhle liru a jako ideál, takže pohodička. Paint the cubes, pozor, máme teda takhle krásně teda jako nějak jako nabarvit tady nějaký tyhle ty kostičky, jasně, ok, teď dáme tohle a pak dáme modrou sem, hele, ideál, pohodička, máme to. Koukám, že mám nějakých 1800, takže bych to možná využil, že bych koupil teda nějakou věc samozřejmě do nebe, pokud by mi to teda samozřejmě vyšlo, protože, hej, je to divný, takže evidentně asi nic moc kupovat nemůžu, no nevadí, nicméně teďko mám teda přehodit nějak věci. Jasně, teď mám přehodit právě tyhle ty křídla, máme dát prej sem a tady mám teda přehodit všechny tyhle ty svatozáře, tyhle ty ringy v podstatě a máme dát sem. Jo, hej, ideál, prostě funguje to, je to hotový, jsem rád. A co tady máme dál, teď máme zase pekelný level, jasně, takže pojďme tady samozřejmě tohoto všechno teda jako nějak dát, jasně, teď jsem dostal boostík, takže se dostanu vlastně sem, ne, sakra, to jsem minut nechtěl, ale bohužel co se stalo, tak se bohužel stalo. No a ok, sebereme si tyhle ty coiny, jasně, teď se dostaneme teda sem, teď prosím tě přejdi sem, jasně, díky. Pohodička, dojdi sem, jasně, a seber si coiny, ale já myslím, že po tomhle levelu bude v pohodě, jasně, dostanu se na jedničku, sakra, nebyl jsem dost vysoký, abych se dostal nějak jako vejš, no, to je docela špatný, jo. No. Ok, teď pozor, mám teda jako střílet po těchto křídlech, takže úplně v pohodě, nebo, očkej, přemýšlím, šup. Šup, střílej, vystřel pořádně po nich, dělej, hej, šup, ještě po nich vystřel, honem, vystřel, počkej, já se neumím kámo vůbec trefovat třeba jako, hej, dobré, tak počkej, šup, taky vem, jasně, teďko, tady to máme to hotový, skvělý, já jsem si vůbec nemohl tady trefit, to bylo úplně totálně jako terno. Pozor, level 28, já bych ty lidi viděl, že dáme dneska tak 30 levelů. Máme tady teda level 28, kde teda musíme si teda jako proskenovat toho určitého člověka, jestli má u sebe zbraň nebo ne, jo. Takže hele, ok, dáme, že is she a mafia member? Hell yeah, ano, přesně tak, je to mafiánský člověk. Ok, má u sebe dobrý zabiják, ok, hell yeah, samozřejmě, půjdeš do pekla. Co ty? Is she a thief? Je to zlodějka? Ne, není. Je v pohodě. Tahle ta zlodějka není. Kolej máme dál? Tady máme potom, ok, jestli ukradla diamantový prsten, takže ano, ukradla. Prostě půjde taky do pekla. A kolej máme posledního, jestli je to teda jako nějaký záletník? Vypadá to, že ne. Takže ne, je v pohodě. Není to žádný záletník, prostě je to v cajku. Curse the demon, pozor, máme teda evidentně tady z těch faraonky udělat prostě démona, takže čus, kámo, seš démonka, půjdeš do pekla, ideál. Máme samozřejmě ještě znova zase zatopit pod kotlem, takže pojď, zatop pořádně pod kotlem, dáme tam pořádnou šestku,
Dobrý, je to tam a máme tady lidi teda evidentně 31. level, takže já bych to viděl spíš na to, že si ještě teda upravíme teda samozřejmě to naše peklo. To můžu udělat teda za 1200, nádhera, můžu si udělat takovýhle krásný jako mostíček. Ještě bych to teda šel do nebe, jestli to teda nějak se mi to samozřejmě tady podaří udělat. Máme teda 2200, tak tady dáme teda Thorovo kladivo, kámo, nejvíc cool. No já si myslím, že pro toto videjko by to krásně lidi stačilo. Pokud se vám lidi líbilo, jak jsem teda mu dneska rozhodoval o tom, kdo půjde do nebe nebo do pekla, tak samozřejmě hoďte like. A pokud se zafáme pokračování, napište mi to ještě tak do komentářů, ať o tom vím. No a nějak něco zase uděláme. Takže pokud se vám to videjko líbilo, hoďte like, jak jsem říkal ještě jednou. A lidi, uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování, ještě tak a zatím čus.